Pane Zadino, jsou z toho 3 body dnes, ale něco tomu možná trošku chybělo. Dokážete rozklíčovat co? Já si myslím, že jsme měli výborný sud do utkání, proti třetinu jsme měli pod, jakoby, učovali tempo hry a měli jsme tam šance, jsme hrali velmi dobře. Samozřejmě druhá třetina byla pozmavená těma vyloučením a jo, jsme tam do 4-3, takže si myslím, že tam jsme odhráli výborně oslabení, nedostali jsme góla, si myslím, že byl výborný jako počínek v té druhé třetině. Samozřejmě potom se ten soupeř, když má ty přesilovky, dostal trošku jako do té herní jakoby výhody a do tempa. Samozřejmě my to hrajeme na pár kluků, pár kluci se i na střídačce nejsou v tempu, tak samozřejmě to poznamená ta druhá třetina, třetí třetina, si myslím, že jsme zase odehráli velmi dobře. Byla tam spoustu střel a kluci se tlačili do brány a myslím si, že jsme si zasloužili vítězství. Do brány šel Roman Vil, báli jste se u Dominika Pavláta třeba přemotivovanosti? No, my jsme to takhle měli daný, my jsme nastavený, protože Roman po té pauze bude začínat a to je tak všechno. Petr Čerešňák nedohrál tohleto utkání. Další rána pro vás, další hráč na Marocce, už si neříkáte třeba, co jsem komu udělal? To ne, prostě to je, také to je, to tomu patří a teď se s tím musíme poprát a vezmeme zase jiný hráče, který zvěříme, že prostě zase zapadnou do týmu a budeme hrát dál. Sedlák a Kaut stále ještě absentují. Kdo z nich má blíž k tomu, že by se mohl vrátit do sestavy? To je v plný gesci našeho doktora. Jo. Smolíme se, samozřejmě o tom mluvíme. Jo. Každý den, každý druhý den chodí na vyšetření, mají nějaké procedury a já si myslím, že se to bude blížit. Vrátím se ještě k důležitému momentu a to byl faul Michala Houtka na Tima Sederlunda. Máte k tomu komentář? Jako asi to bylo z nějaké přemotovosti prostě toho hráče. Hrál doma, ale hrozně nešťastný. Jo. Prostě samozřejmě nás to mrzí, tohleto. Prostě nechcete vidět na tom ledě a nechcete, aby takový hráč prostě tohle takovýhle zranění se stalo.